Podívejte se, já vám tam teda chodit budu. Ale jsem tam podmínečně, to jsme si řekli jasně. A běda vám. Běda vám, jestli mi to nebude. Běda vám. Tak chlapci, prosím vás, nechte toho. To nemá zamach smyslu, co děláte. Na čem pracujete, doktore Čechové? Není to málo, Antone Pavloviči? Technická závada. Pamatujte, chybama se člověk učí. Čověče, vy jste do toho bou. To je hadrák, pane, ten neublíží. Terlešti. Je to šílenec? Nicméně genius. Tak, hasme v perdeli. Ano, v perdeli. Přesně tak, milí příteli.